Krásný horký den, vítám vás u Pardubického expresu. Snad vás první zpráva schladí. Milovníci ledních sportů jistě ocení výměny chladících kondenzátorů v Enteria aréně v Pardubicích. Nájemníci malé i velké haly mohou očekávat kvalitnější led, správci arény zase finanční úspory. Město Pardubice uvolnilo z rozpočtu částku 3 miliony korun. Díky této investici je aréna připravená nejen na další hokejovou sezónu, ale třeba i na krasobruslařskou a rekreační. Jenom vývoj jde kupředu. Ty nové chladící věže jsou energeticky úspornější, čili můžeme očekávat i úsporu finančních prostředků při výrobě ledu. My pokud chceme mít v aréně kvalitní led, i v těch zápasech, kde je play-off, kdy už jsou vyšší teploty, tak byla nutná bezpodmínečná výměna obou těch kondenzátorů, které vlastně chladí jak velkou, tak malou halu. Stávající kondenzátory vydržely úctyhodných 25 let. Jejich výměna tak už byla neodvratná. Během 2 týdnů začne vychlazování obou hal. První zatěžkávací zkouškou bude hokejová škola Dynamo koncem července. Další důležitý moment mají za sebou Pardubice, kde stavbaři překlenuli přes Labe největší lanový most v Česku. Ten bude součástí právě vznikajícího severovýchodního obchvatu. Na stavbě se denně pohybuje stovka lidí a práce na mostě jsou zhruba v polovině. Nyní máme most na dočasných podpojách a bude probíhat teda po zhotovení koncových příčníků a středního příčníku bude probíhat výstavba pylonu. To bude, myslím, docela atraktivní záležitost, protože pylon má výšku 48 metrů nad mostovkou, 60 metrů nad zemí, takže tím se stane další dominantou tady Pardubic. Součástí stavby severovýchodního obchvatu je celkem 10 mostů, z nichž tento byl pro stavbaře největším oříškem. Hmotnost mostu je 10 000 tun toho, co se vysouvá. Posouvá se to 2 hydraulickými jednotkami, ty mají maximální sílu kolem 300 tun, takže z toho vychází, že tření na ložiskách vysouvacích je velice malé, asi 1,6%. Ten harmonogram v tuto chvíli jde přesně v těch takzvaných milnících, v těch rozhodujících kritických datech, tak jak ho kontrolujeme, tak je v pořádku a vychází na zprovoznění, na plné zprovoznění bez jakéhokoliv omezení do 4. čtvrtletí příštího roku. Práce na severovýchodním obchvatu byly zahájeny v prosinci 2022 a stát celá stavba vyjde na téměř 1,5 miliardy korun. Pardubické centrum Sféra v automatických mlýnech funguje i o prázdninách. Nabízí unikátní a interaktivní vzdělávací programy pro všechny věkové kategorie, od nejmenších dětí předškolního věku až po seniory. Sféra má za cíl vzdělávat inovativní a kreativní cestou. Zaměřuje se nejen na klasické předměty, jako je matematika a přírodověda, ale i novodobé trendy, jako je AI nebo udržitelnost. My jsme tohoto času využili k tomu, abychom pro ně organizovali příměstské tábory, takže my přes léto jedeme poměrně naplno a co se týče příměstských táborů, tak ty budeme organizovat vlastně při všech příležitostech, kdy přijdou podzimní, jarní, letní prázdniny, tak abychom rodičům trošku pomohli a zároveň ty děti ten volný čas trávili smysluplně. Mě to tady hrozně baví, jak, že jsou vlastně rozdělený, že tady je i výtvarný, i vlastně sportovní aktivity. My nás tady učí s tím, s tou AI pracovat, jak třeba jí máme zadávat různý úkoly a tak. Asi jsem se naučila víc spolupracovat. Připravených je 7 turnusů letních táborů pro 30 až 40 dětí. Zájemci se mohou stále hlásit přes rezervační systém na sferapardubice.eu. Jsme nadšení z těch čísel návštěvnosti našeho špičkového nadstavbového vzdělávacího centra a Sféra neslouží pouze školám a veřejnosti v průběhu školního roku, ale i o prázdninách. Takže jsem velmi rád, že i v létě to ve Sféře žije, že jsou zde pořádány příměstské tábory a řada dalších aktivit. Do Sféry můžete zavítat nejen v týdnu, ale i o víkendech. V srpnu se můžete těšit na sportovní park Pardubice, na kterém bude mít Sféra společně s celými automatickými mlýny své stanoviště číslo 1. To bylo pro dnešní den vše. Mějte se krásně.